to kurva bylo, já jsem se lekl! Čo hodím? Čo dělají kotouly jak v Matrixu? Ty zmrdě! On mě otáhne do svýho ukrytu a naprcá mě do prdele. Hořím, kurva! Teď se dívám, že za 5 dní vyjde Public Alpha a já jsem si to dneska koupil, tak jsem píča, no. Je to survival horror hra, ve který bychom měli nějak přežívat, což víte, že mě vůbec nejde, vole. A se mnou to bude samozřejmě těžký, dámy a páni, protože já hry umím hrát asi jako tělocvičně. Oh. Pičo, jsem v letadle, pohoda. Mám tady dítě, který si kreslí. Pičo, graficky dobrý. Není to moc horor, oka. Uvidíme. Pičo, vole! A je to v piči. Odletělo mě jídlo do piče, no tak to je katastrofa. Ty pičo, díra v letadle. Kámo, chyť to dítě. Pičo, ty pak přelítl nade mnou. To si děláš cecky. Damn son. Pičo, kde je to dítě? Drž se, kámo, dobrý. No tak ne, tak ty pičo. Katastrofa. Všechno jídlo, co bylo v tom letadle, je v piči. What the fuck? Pičo, what the fuck? Co to je za týpka? Pičo, on mě vzal syna, kámo, cože? Nějaký Hellboy, pičo, cože? Hej, borci! Ten týpek mě vzal týpka! Ty vole, viděl jsem jí do kundy teďka, pod sukňu. To mě sice nezajímalo, jsem v lese, pěkně v piči. Takže ta piča mě nezajímala, ale dobrý. Ty vole, ukáž. Pičo, musíme pobrat všechno, borci, mám nějakou sekiru. Já tady chcípnu v tom lese. Čokoládu mám. Hungry, najdi něco, co bys mohl sníst, tak to pro mě není problém. Jsem fety pilou, nažeru se i v lese, vole. Viděl jsem příručku, nažer se v lese, takže potřebujeme www.dáme jídlo. Dovezou ti to prej aj do lesa, viděl jsem reklamu. To tady někdo nemá aspoň sušenku, kurva, kam jste to cestovali do piče? Kdyby tady cestovali Češi v tom letadle, tak tady najdu řízky a sandály, kurva, aspoň. Pičo, vole, kozel. Au! Co to kurva bylo, já jsem se lekl! Pičo, hodím! Pičo, já jsem se lekl, ty vole, hoši! Kokot! Ty srnky jsou mírumilovný, hoši, ty bych nějak nezabíjel. Ty srnky bych prostě nezabíjel. Přijdou mi, že by nám mohli zachránit život. Že by mohli třeba zavrčet večer na měsíc. A vole, mohli by zavolat jakoby celý les, aby nám šel na pomoc všechny zvířecí druhy a tak. Aby se spojili želvy, krtci, tady ty vole nosorožci a všechno a prostě by to valilo. Musíme vzít ten tenisák a třeba si budou myslet, že to je Bůh a budou se k němu klanět. Já jim ukážu GPSku nebo vole ten svůj telefon, aby tak se budou klanět hochu těm GPSkám a všem. Hej kámo, už je nějaká tma do piče. Prcám na past, zdrhám dom. Slyšel jsi to? Ty pičo, kde staré ten... Týpek! Pičo, dívej se! Ty zmrdě! Pičo, dělají kotouly jak v Matrixu! Ty kundo, jedna zasraná, skáčeš tady jak srnka! Zrám spát! Ty svině, zežrál jsi mi kluka! Zežrál jsi mi kluka! Vyflusni ho! Vyflusni ho! Hajzle! Hodím tě do ohně, já ti říkám! Svině! Pičo, ty skurvenej Tarzane! Pičo! Hořím, kurva! Jsem zhořelej, pičo, chcípnu! Chcípnu! Rychle! Potřebuji si sušenku! Nevyvolnej, kurva, ty svině! Pičo! Ty jsi zasranej, Tarzan. Pičo, kolik tam je, to si děláš prdel. Svině, mám vysílačku o teplu, víš co to je? On mě otáhne do svýho ukrytu a naprcá mě do prdele. Pičo, vole, pust mě!
Pust mě! Ty kudo! Seber paprsek, teda meč, do piče, klacek! Kámo, se vychyskyní, to si děláš prdel. Kurva, nechtěl jsem zažít anál takhle mladej. Fuck. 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 Pičo, vole. O, sekira. Kam? Jsem dezorientovaný. Pičo, tady visí ruka. Ty to špula, pičo. Borec, vole, z něj visej nějaký lana. Jsem na vás, do piče. Slyším vodu. Co to kurva je? Pičo, vidím koňský kokot. Já jsem tady pěkně v kundě a můj vole zapalovač už jde do hoven. Vidím piču, zapal ten zapalovač pod vodou, kurva, ať vidím. To chci tu lampu. Kecám, sorry, to jsem se leken tak. Pičo, vole, takový pičovský zapalovač, tady chcípnu. Kurva, chcípnu tady. Jo, takhle. Les, pičo, les. Les. Les, co děláš? Vypí ten zapalovač, ty pičo, jeden. Ty vole, tak to jsem v klidu, že jeden. Kurva, vy jste lidový bledonu. Sorry, potřebuju míček. Kurva, oni tady sušej ruce normálně, džerky, ty vole. Co mají kurva s tím tenisem, ti říkám, pičo? Dívej, tenis, tady sušej ruce. Já chcípnu! Dám si sušenku. Pičo, a pak, že sport nezabíjí, vole. Skurvenci! Svině! Já mám právo stavět si tady stát! Zavolej na podnik z pole lesa! Kurva, ne! Piči, nažer se! Proč mě čuchá k prdeli, já vůbec to nechápu. Proč mě čuchá k prdeli? Přežijem, my tohle přežijem, Fatty Family. Pište si to, kurva, na papír. Když si stavím domeček, ten potřebujem, že jo? Pičo, to je tak hra pro mě. Pičo, dinosaurus! Kurva, jo, ty pičo, už jsem to pochopil. Já tady přežiju v tom lese, hoši. Si to stavím někam do hajzlu, ani se tam nevejdu, ale dobrý, vole. Čekuj, pičo, to je bunkr, že ani Eminem to nemá. Tady to pokácím, tady tu střelu. Kurva, jsem hipster, vím, jak se kácej stromy. Padej! To je moje máma by zařvala, vole, a rozpadl by se tam. Pálí se ti maso. Kurva! Tak to je teprv katastrofa! Vem to maso. Dal jsem si trošku černouška, není problém, hoši. Tenisák! Ty pičo! To se mi nejvíc hodí, hoši. Tenisák, vole. Jsem pičo, zkrachoval jsem tady letadlem nějaký plání, plnou nějakých jebnutých týpků, který mi ukradli syna. A budu si tady házet o strom jak čurák. Kurva, ani jsem se netrefil. No tak to jsem piča. Můj plán by byl jako nejlepší, spát na židli prostě v tom letadle, vole. Nevím, proč se vůbec jako... Jo, 13 klacku mám dát na tu past na začátku. No a kam jsme tu past dali, hoši? Támhle. Zkusíme tam olovit toho krtka, nebo co? Postavíme tady past. Třeba se do toho chytí ten týpek a rozbije mu držku za to, že nám ukradl syna.